Takže zdar všichni rybáři, vítám vás u dalšího rybářského videa. Dneska jsem se nudil doma, tak jsem se rozhodl, že vám natočím krátký video. Budem chytat jenom na jeden prut a tím zase na ten přívlačový prut se splávkem. Budem chytat na rohlík, budem chytat na mělčině. Když jsem sem přecházel, tak se ryby kolem mýho místa motaly. Zvolil jsem si jiný místo a mám uhnul, abyste ho viděli. Budem tu házet kousek od břehu, budem chytat na rohlík, takže vám tu kameru nechám takhle vzadu, abyste viděli, jak ty ryby tahám, tak doufám, že nám přijde nějaký kapřík, abyste viděli pořádný boj. Já si půjdu sednout tady takhle na to molo, co jsem si tady udělal, tak doufám, že se vám to bude líbit. Oh yeah! Už je venku. Takže ryby nám tady začaly skákat, tak jdem na to. Tak to bylo pěkný, ten šel rovnou na dopad.
jaj. Ten se moc nepodařil, zasek. Ryba padla, nevadí. Je tam další ryba. Tak to nebylo dobrý za to. Zasek. Ryba hned po zaseku spadla, nevadí. Jdem to tam hodit ještě jednou.
Takže doufám, že jste těch pár záběrů viděli, tak vám to zkusím dát tu kameru trochu z jiného úhlu. Udělal do trávy, tak to se nepovedlo, tak jdem udělat další pokus. To je mocek. Máme velký, pojďte se na toho macka. To je kapr jak bejk. Tak budeme pustit. Tady nemůžu pořádně udělat ani rohlíkový kuličky.
nejmenší ryba dne. Další krásná ryba. Písek. Tak nám z toho asi ten rhl upad. Asi ne, ale určitě. Tak jdem, má udělat nahlas na druhý pokus. Mi to hned pustil po záběru. Máme zase malou rybičku. Takže já doufám, že se vám tohleto video opět líbilo. Že mi dáte zase opět palce nahoru. Zachytal jsem si dneska tady pěkně, musím se jít ještě učit. Tak rybářům Petru zdar a ne rybářům čus.